Letošním hrdinou mezi vesmírnými teleskopy je teleskop Jamesa Webba. Je moderní, téměř dokonalý, ale možná netušíte, že lidé používají ke sledování vesmíru i čočky starší než milion let a mnohem větší, než si umíte představit. Bude dobré vědět, že možná jste právě teď uvnitř čočky obřího teleskopu. A já také. Nejstarší věc, kterou můžeme považovat za čočku lidského původu, nalezli archeologové ve starověkém městě Nimrud, pojmenovaném po bájném lovci Nimrodovi v dnešním Iráku. Má průměr asi 38 mm a ohniskovou délku přibližně 120 mm. Není stoprocentně jisté, jaký měl kamínek účel. Někteří tvrdí, že šlo o zvětšovací sklo, jiní, že je to pouhá dekorace. Jak to skutečně bylo, se možná nikdy nedozvíme, protože organizace Islámský stát toto historické město systematicky likvidovala a tím pádem zkomplikovala další výzkum. Skutečné důkazy máme až z pozdější doby, kdy Římané od Syřanů vyfoukli vynález foukání skla a nafoukli si skleněnou kouli, kterou vyplnili vodou. Taková primitivní, ale účinná čočka se využívala k rozdělávání ohně a k vypalování ran. A mimochodem se římský stoický filozof Seneca zmínil, že pomocí této koule šlo číst malá písmenka. Skleněná koule je primitivní spojná čočka. Taková se používá třeba v brýlích pro korekci dalekozrakosti nebo jako lupa. Obraz přední, ve vzdálenosti větší než je její ohnisková vzdálenost, zobrazí převrácený na druhé straně. Už i jedna spojná čočka by se dala použít třeba jako objektiv fotoaparátu a dvě jako teleskop. Objektiv fotoaparátu je vlastně taková hodně komplikovaná spojná čočka. Ale proč si to teda fotografové tolik komplikují? Protože by chtěli dělat pěkné obrázky a optické soustavy mají spoustu vad, které jim to kazí. Třeba kulovou vadu, chytrojazyčně sférickou aberaci. Tato vada způsobuje, že obrazem bodu není bod, ale rozmazaná kruhová ploška. Pak je modelka celá rozmazaná a není vidět, jak má krásné řasy. Toto by se dalo vyřešit chytrým spojením dvou nebo více čoček, jenže toto není jediná vada, kterou je potřeba korigovat. Vada, které se říká koma, je pojmenovaná po kometárních ohonech, ale astrofotografové koma nemají rádi, ani když fotí komety. Vzniká v situaci, kdy na čočku dopadá široký svazek paprsků, který není rovnoběžný s optickou osou. Zkreslení obrazu způsobuje, že se může jevit obraz třeba takto, což modelkám nesvědčí, ale zrovna tato vada se dá snadno korigovat v postprodukci. Nebo i simulovat, že pane režisére. Prosím tě, stačilo. Dost! Sklenutí pole je vada, která způsobuje, že body ležící v kolmé rovině na jedné straně čočky se promítají na druhé straně na zakřivenou plochu. U Keplerova vesmírného teleskopu to vyřešili celkem fikaně tak, že místo jednoho velkého čipu použili mnoho menších čipů a ty dali právě na tu zakřivenou plochu. Ale i ty menší čipy byly celkem dost velký. Astigmatismus s tím souvisí. Ten zase způsobí, že se body v navzájem kolmých osách nezobrazí ve stejné vzdálenosti. Korekce všech těchto monochromatických vad je celkem komplikovaná záležitost a tak se není čemu divit, že první teleskopy byly poměrně nedokonalé. Galileův teleskop byl samozřejmě výstřelkem nejmodernější technologie, ale dnes by jej překonal i dalekohled za 500 z bazaru. Navíc to ještě není všechno. Zatím šlo pouze o vady, které se vyskytují u monochromatického světla. Jenže světlo při návrhu optické soustavy musíme považovat za vlnu. Každá barva má jinou vlnovou délku a jak moc se na rozhraní optického prostředí zlomí, závisí na jeho barvě. Tím vzniká chromatická vada, která způsobí, že modrá složka světla a červená složka světla se zaostří v jiné vzdálenosti. Korekce této vady se dá rovněž vyřešit kombinací více čoček. Objektivům, které tuto vadu řeší, se říká achromat, apochromat a nebo superapochromat. Čím lepší obraz chceme, tím lépe musíme optickou soustavu korigovat a tím komplikovanější přístroj musíme použít. Kdo chce machrovat, koupí si achromat. Vyrobit takovou optickou soustavu je možné až nyní, když máme pokročilou počítačovou techniku a dokážeme naprogramovat software, který designérům pomůže vytvořit co nejlepší kompromis mezi cenou, velikostí, hmotností, korekcí optických vad
univerzálností a sex appealem. Ten nejlepší design se snoubí s dokonale precizní výrobou. I při sebelepších korekcích a sebelépe mechanicky zkonstruované optické soustavě je ale problém, který se nedá obejít a rovněž souvisí s tím, že se světlo šíří jako vlna. Tím problémem je ohyb vlny na okraji. Světlo se nešíří geometricky jako čára, ale za překážkou se ohýbá od svého původního směru. Bod, například hvězda, se pak i v ideálním případě zobrazí ne jako bod, ale jako tohle. Toto je první velká výhoda těch největších teleskopů. Rozlišovací schopnost je u větších objektivů vyšší. V mobilních telefonech, které inzerují 200 megapixelů čip, za objektivem o průměru 3 mm platíte hlavně marketingovému oddělení. Čistě teoreticky by se dal tento problém odstranit nasazením umělé inteligence, která v obraze tyto obrazce nalezne a odstraní. Často si ale spíše domýšlí detaily. Tady asi bude vlas, tady zub. Tady, nevím, dál. Další důvod, proč se staví obří teleskopy, je ten, že do nich prostě dopadá více světla. To se nedá ničím nahradit. Většina věcí v kosmu je nejen daleko, ale i hodně tmavá. Čím větší plocha zrcadla teleskopu, tím více světla na něj dopadne a tím více jej pak soustředí na čip. Ty v kosmu mají zrcadla obvykle menší, ale mají pár výhod oproti těm na Zemi, ale řešili jsme to v jiném díle, tak na něj koukněte. Odkaz bude tady. Moderní pozemské teleskopy, i ty rozeseté po sluneční soustavě, jsou tak precizně vyrobené stroje, že jsou omezeny asi jen tou velikostí. Ty největší čočky, které používáme, jsou ale daleko od jakékoliv preciznosti. Mají tak zkreslený obraz, že pohled skrz ně vypadá asi jako koukat skrz Luxferu. Jsou to gravitační čočky, největší optický člen, jaký používáme. Gravitaci popisuje Einsteinova relativita ne jako sílu, ale jako zakřivení časoprostoru. A tím zakřiveným časoprostorem se světlo pohybuje rovně, takže křivě. Einstein věděl, že se to děje, ale nepočítal s tím, že by se to někdy podařilo prakticky využít. Přesto na naléhání českého inženýra Rudyho Mandla uveřejnil v časopise Nature článeček s výpočtem, jak by mohla taková gravitační čočka vypadat, s komentářem: před časem mě navštívil Rudy Mandl a požádal mě, abych zveřejnil výsledky krátkého výpočtu, který jsem na jeho žádost učinil. Touto poznámkou mu vyhovuji. Redaktorům k tomu napsal: děkuji vám za spolupráci s touto drobnou poznámkou, kterou ze mě pan Mandl vymámil. Nemá velkou cenu, ale učiní tomu hochovi radost. Einstein výpočet provedl pro situaci, kdy se čočkou stane hvězda, a nepočítal s tím, že někdy nějakou uvidí. Ty gravitační čočky, které vidíme, tvoří galaxie a kupy galaxií, které svým působením deformují prostor za nimi. Díky těmto deformacím pak můžeme některé objekty vidět vícekrát nebo i zvětšené, což pomáhá při studiu těch nejvzdálenějších galaxií. Nemůžeme si ale moc vybírat, co vlastně uvidíme. Jsou to ale nejstarší čočky, které používáme. Některé mají i několik miliard let. Nejznámější jsou úkazy, jako je Einsteinův kříž nebo Einsteinův prstenec, kdy galaxie v popředí zahne světlo tak, že galaxii, která je přímo za ní, zobrazí jako prstenec anebo čtyřikrát. Einstein se nikdy nedočkal toho, že by někdy gravitační čočku viděl. První Einsteinův kříž byl objeven až v roce 1985. Chtělo by se říci, že přišli s křížkem po funuse, ale Einstein neměl pohřeb, jeho popel je rozptýlen na neznámém místě a navíc byl židovského původu a označoval se za agnostika. Gravitačních čoček jsme objevili fůru a některé jsou opravdu spektakulární, jenže existují i gravitační mikročočky. V takové situaci skutečně gravitace hvězdy nebo planety deformuje a zesílí obraz hvězdy na pozadí. Pokud před známou hvězdou proletí jiná hvězda, planeta nebo černá díra, tak se to projeví na měření jasu hvězdy. Jelikož ale předem nevíme, zdali a kde se taková čočka projeví, musí teleskopy sledovat tisíce až miliony hvězd a pravidelně měřit jejich jas. Počítač už pak v těch datech nějaké ty planety najde. No a úvaha na závěr, jestli my lidé používáme gravitační čočky, je dost dobře možné, že jsme my uvnitř čočky, kterou hledí teleskop někde z druhého konce vesmíru. Takže pokud vás baví fyzika, přijďte k nám studovat astrofyziku na Slezskou univerzitu. A pokud ne, přijďte k nám studovat třeba knihovnictví. Tam se vám taky bude hodit lupa. Děkuji vám za pozornost a děkuji Evropské unii, Ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy, Slezské univerzitě, oboru multimediální techniky, Matematickému ústavu a našim patronům na Startovači za podporu. Přeji vám příjemný den uvnitř čočky s volským okem.
Browne, na obzoru vidím volské oko. Přátelé, já jsem před chvilkou tvrdil, že ve chvíli, kdy gravitační čočku tvoří pouze hvězda, tak to předem nemůžeme vědět, která to bude. Kromě jednoho případu, na který jsem letos narazil, v roce 2028 v květnu je poměrně velká šance, přibližně poloviční, že gravitační čočku udělá přímo jedna z nejbližších hvězd Zemi, Proxima Centauri A, která je přibližně stejně jasná jako Slunce, a bude čočkovat vzdálenou hvězdu, které v tuto chvíli říkáme S5. Pokud se něco takového stane, bude to nádherná podívaná, která bude vidět i ze Země teleskopem. Těšíme se na to, že to někdo krásně vyfotografuje, protože to bude pecka. Nic takového jsme zatím nepozorovali. Bude to ale vidět pouze z jižní polokoule, obvykle, protože Proxima Centauri není vidět z našich zeměpisných výšek. My se samozřejmě můžeme na ní koukat třeba z Chile nebo z Austrálie, kam se chystáme příští rok natáčet film, a vy se těšte na to, že ten film bude báječný, úžasný, skvělý, ještě mnohem lepší, než co jsme natočili v Chile. A to i v Chile jsme natočili dost dobrý film. Takže těšíme se na vaši přízeň. Jo, a mimochodem, někdo tu zapomněl čepku. Jo? Kdo jste ji tu nechali, tak se o ní přihlašte. Mějte se, čau.